Na tomto poli ve Zdibech u Prahy má vyrůst obří logistické centrum společnosti Goodman. Na 15 hektarech by měly být vybudovány dvě vysoké haly o rozloze více než 76 tisíc metrů čtverečních. Středočeský kraj se obává negativního vlivu stavby na životní prostředí a proto na svém zasedání Rada kraje 13. dubna vyjádřila k současné projektové dokumentaci nesouhlasné stanovisko. To, co se stane teďka na základě rozhodnutí Rady Středočeského kraje, je, že bude zadán posudek EIA, který by měl všechny sporné věci prověřit a který vydá stanovisko k tomu, jak by se mělo dále v této věci postupovat. Plánovaná výstavba logistického centra by probíhala mezi silnicí 2. třídy číslo 608 a dálnicí D8. Budoucí logistické centrum počítá s vedením dopravy na sever, tedy tak, aby byla odkloněna od obce Zdiby. Ale i tak se místní obávají, že stavba bude mít negativní vliv na dopravu v okolí obce a s projektem nesouhlasí ani její starosta. Můj osobní názor je ten, že by se tady nemělo zastavovat vůbec nic a že by se měla chránit ta zemědělská půda, na který by se mělo pěstovat, protože brzo budeme mít problémy se zemědělskou půdou. A okolo Prahy se hodně staví. Zda ve Zdibech logistický areál skutečně vyroste, tedy zatím není jisté. Vše záleží na posudku EIA a na stanovisku Středočeského kraje. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.